Zapomněl jsem můj pozdrav, což je celkem velice moc blbé. No, prostě ahoj. A jsme tady už na S1 na GHJKNB. A jí, on nás dal BQ, no tady tomu popisu jsem se díval už minule. Zkrátka a dobře, podíváme se do zbrojírničky, kde máme jako vždycky nic. Mám taky málo peněz. Čaro obchodu jako vždycky nic. Tady, kdyby to měl Monix, bože můj. pyramida šílenství, jo, dobře. Jsme šilnější, už je ta... Čekat, máte mě... Co do WCčka jsme dostali? Je, tak to bude dlouhý aura 14. Nevadí, odklikneme si tady hospůdku. Já na tady ten účet stejně moc nechodím kam. Takže zkusíme bažního dráčka. Nic. Přesuneme se na S5. Já to nemám připraven, ale zase je to dobrý, že potom se to nelaguje, takže schválně mi napište, jestli jsme na S5 nedali. Já jsem... Počkat. Jsem tam možná zrazenu, teďka už by to mělo být lepší. No, takže se to trošku takhle proklikáme, protože fakt já to všechno... No, teď už taky ne, ale... zvažilo jsem se mohl přihlásit včera. Protože... Teďko už všechno na mobilu ani moc nehraju. Spíš jenom za Monixe. A teďko o práskách právě většinou hraju na počítači. A teďko ho dokonce i točím, což je pro vás, doufám, dobré. Byl bych opravdu rád, že už od vás bylo dobré samozřejmě. Ale... No... Co tak říct... Šejsko mě baví teďko tak na půl a říkal jsem si, že by se mohl začít na světě 20, takže uvidíme, co tomu řeknete. Jeliman bohužel šejsko rád nebude, což mě celkem štve, abych pravdu řekl, protože jak říkám, Haladelf už třetí. Kurunduk zase nepřipravený. Ach jo, on už na to kaš. Ale Fadamek si zabojoval v dlouhý době. Škoda. A tak Olympiu většinou. Ne, nebyl úspěšný, no to ne. No to ne. Ty jo, ale včera jsme úplně libově porazili na S16, to bylo fakt úplně... No jak říkám, libový. Márná snaha. Jo a jinak, já nemám líky. Koukne se do čaráčku. No, to je toto ono. Toto je ono. Krásná práce. Krásná práce, lidičky. Tak. Super, takže velký kulový. Tak jasně, to jsem si vždycky přál, víte co. No, takže... A jo, zkusíme něco z albumu, to už jsem hodně, hodně dlouho nedělal. Třeba jo, podle mě nám... Ahoj, já nejsem Denny, ale jsem... Ha. Bože. Už nejsi. Dík za album, kámo. A jo, do záchůdku hodíme, do hajzlíku. Tak, to nepotřebujem, to jsem si jist. A dáme si hospůdku a podíváme se. Přejdeme na další profil. Momentálně si dám tady to, protože potřebuje i Goldy. Který už je na S16, prostě hrajeme jenom za 4 profily. A tak je to dobrý, dokud jsme hráli za hodně, tak... Mě to moc nebavilo, takže tady jsem měl dokonce 10-hodinovou hlídku, protože o Monixe se prostě starám. A dívejte, co jsem včera dostal. A víte z čeho?
Samozřejmě, že z podzemí, ale z tohohle. Jo, je to tak, konečně, protože já jsem se trošku vyplusoval, fakt mimo záznam, to se omlouvám. Podívám se tady na boj, ty koukněte, kolik lidí, ty krása na mě utočí. Ty máš blesky, jo, kámo. Hey man. Tak to bylo krátký. Cech, nic. Co se tak mohl by si? Ahojky. Točím jinak. Jednoho obličku jsem si dal. O, 455, pěkný. Tak to vyšpláme na těch 500, ne, potom. Já si tady dám potom video. To určitě zase najdu. A jinak včera mi padlo hned jako první, co bylo, to je epic. Ale na obratnost, jo, tak necháme to schválně běžet, jo. Tak pojď. Tak pojď. Teď se mi to nějak laguje. Představte si, že by se měl ještě zaplay S27, Ne, hej kámo, tak tady to si nevychytal. LOL. No, tak toto ne. Tak pojď je ty. Ty hebneš. Tak ne. O, 102 a 121, tady to má větší mnohem brnění, tyjo. To byl jsem fakt líbilo, jak to bylo brnění na 1000, ale máš už na 92, to tady to je teda o 3 lepší na každý stat. Což je velice pozitivní. No, počkej, díval jsem se vůbec do zbroj. Ty kráso, nedíval. Hej, 502, no tak to není zase tak dobrý. Taky ne. A taky ne, ale jako fakt epic. 4 hulky, ty kráso. Yes. Tenhle elíček potřebuju nejvíc, protože dívejte, jo. 12.8. No už 6.8. a 17.8. Takže ani jeden nemám na moc dlouho, jak jsem teď zjistil. A potřebuji něco do záchoda. Se ještě podíváme nám tady, takhle to. Jo, lol, lucky den. Nesmím, musím zaklehat. Sice žádný podzemí, ale fakt elíčky pecka. Já tady to spláchnu. Zabijte mě, ale mě nezabijete, protože... Jo, cože, to jde prohodit. Je, uf, ty krása, kdyby jsem spláchl tamto. Spláchni se. Jej, už jenom spláchnu potom tady to a mám to. Válečník, teď mě asi taky zabijete, ale... Lol, teď mám úplně pár FPS, čekejte. Takže jo, jsem zpátky. Tady to dvě věci vyhodím. Zabijte mě klidně, mě ukamenujte, ale to prostě vyhodím. Tak jo, dáme si hospůdku, máme v záchůdku, v hajzlíku máme hozeno. 147, 111 tisíc, dáme si toto, mnohem výhodnější. Takže cech, nikdo nepozdraví, protože tady jenom výdly. Přesně tak, který se ke mně, k tady tomu točení dostal a k cechu. A přeslevajte 96, protože jsem psal, že do cechu na S16. To jsem napsal jednou, jedinkrát a on jediný odpověděl. Poslední svět, bohužel, S27. Je, a já jsem si tady připravil stopky, že si toho dostopovat. A nestopuju, no já jsem chytrý jak hovado taky. Načítáme. Se omlouvám, nevěděl jsem, jestli asi jste viděli takový to bílý, ne? Tu bílou obrazovku, myslím, takovou tu. Tak. No, včera jsem tady maličko jakože hrál, ale fakt, jo, tady ten účet, jak tady nedáváme ty podzemíčka, víte co? Tak, prostě... Ty krása, zkuste si to vydržet, to je strašný prostě, no. No, jinak ještě tady vám nic nepadá a ještě jsem si založil čeho Lukáře samozřejmě, za kterýho jsem skoro nikdy nehrál, protože je blbej. Prostě mě to za něj nebaví, já nevím, kvistík třeba, že tak ten má Lukáře dobrýho jak prase, třeba Chicken Master a tak dále, ale... Tady to nízký, ještě když nedáváme podzemíčka, tyjo, to mě fakt nebaví.
No, aspoň, že tak, tyjo, jako 30% bonusy, no, dobrý. Celkem to ujde, jak říkám, a to by pro dnešek asi teda bylo všechno. Já se s váma loučím, že já se s vámi loučím a počkat, jo, pardon, teďko jsem řízl, tak, dobrý. Takže já se s vámi loučím a doufám, že už nebudou taková vedra, jako byla včera, protože to bylo prostě úplně ne, no právě že úmorný a vůbec ne, to nebylo humorný a bylo to prostě blbý. Takže jo, já se s váma loučím a vy si užívejte prázdniny, aspoň tak jako já. Takže jo, čau čau.